Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Vampire Survivors. A já vím, že na první pohled ale hra nevypadá zas až tak dobře. Možná ani na ten druhý pohled nevypadá zas tak dobře. Mohli bychom se dívat mnoha pohledy. A v podstatě bychom mohli tuhle hru zhodnotit jako nezajímavou a možná dokonce i ošklivou, ale věřte tomuhle, dejte mi šanci, abych vám ukázal, proč tahle hra je cool. Za A stojí asi 2 eura, což je velmi příjemná cena. Za B má neuvěřitelnou znovu hratelnost, ve které se můžeme porovnávat, já i ty, můj milý diváku. No a za B je to klasická roguelike hra, která je neuvěřitelně zábavná. Což znamená, v první řadě se podíváme na power-upy. Máme tady spoustu věcí, co si můžeme do dalších ranů kupovat. Já mám tady koupený movement speed. Pak tady máme několik hratelných klas, přičemž já budu dneska hrát za pana jménem Gennaro a ten má jakožto takový permanentní plus 1 na všechny projectiles, což je velmi, velmi dobrý boost. Potom tady máme samozřejmě pana Antonia, který dává větší damage, tenhle týpek dostává více XPček, je toho poměrně dost. Nicméně my budeme hrát za pana Gennara. A jdeme se rovnou podívat na tuto situaci. A dáme, pánové, podívejte se na to, to je on. Háže dýky proti netopíru v zvláštní pixelové grafice. A to je víceméně to, co budeme dělat. Dámy a pánové, my aktuálně máme za cíl přežít co nejdéle. A já vás vyzývám, abyste přežili déle než já. Abyste do chatu napsali, kolik minut v této hře jste zvládli a porovnali to s tím, kolik tady zvládnu já. Cílem je neumřít, takže pochopitelně se nebudeme nechávat zranit. Zároveň tady máme ale pár mechanik, které si musíme vysvětlit. Máme tady čas, který samozřejmě dělá nepřátelé těžší. Máme tady levely, které se nám získávají sbíráním těchto krásných krystalů, které jsou modré, nějaké tyrkysové a pak červené. No a tady máme skilly, které si můžeme vybrat. Buď to tady dáme ohnivou hůlku, vystřelíme na náhodného nepřítele a uděláme brutální damage, nebo si dáme sekiru, nebo si dáme whip. Whip mě nebaví. Nicméně sekirka zní fajn, což znamená, hážeme díky a vyhodíme sekirky. Jednou za čas. Samozřejmě sekirky jsou mnohem pomalejší a na tohle úrovni to nebude zase tak optimální, ale podívejte se na to. Sekirky jsou celkem fajn. Zatímco moje nože dávají nějakých 10-7, sekirky dávají za... Dobře jste to minuli. Za 18. Nicméně tohle je první rank tohohle skillu, co znamená nic tak velkého. Pochopitelně z toho budeme muset udělat něco zajímavého a to je přesně to, co se bude dít. Dámy a pánové, my budeme chodit, my budeme zabíjet, my budeme kajtovat, což je v podstatě ta jediná věc, na které v téhle hře pořádně záleží. A budeme se snažit získat co nejvíce těchto krásných modrých krystalů, abychom se dostali dál. V tenhle moment můžeme si vybrat další věci. Jak vidíme, máme aktuálně vlevo nahoře dva skilly, což znamená nožíky, to jsou ty naše základní, a pak jsou to sekirky. Tady žádné sekirky nejsou, nicméně máme tady nožíky. A já si můžu dát, ať to hodí ještě jeden projektil, což si myslím, že je vážně fajn, protože dějte se na to, teď už nehážeme dva, teď už hážeme tři a to nám zvýšilo damage o krásných 30%. A já s tím naprosto souhlasím. A budeme teda... A pozor, tady máme jídlíčko. Dáme, pánové, jídlíčko je poměrně vzácné, můžeme ho získávat z těchto krásných, jak oni se jmenujou, takové ty ohnivé košíčky. Ty budeme se snažit na farmy, ale ne, teďka aktuálně to nepotřebujeme. Naším cílem je nazbírat XPčka, takže to tady hezky obejdeme, definitivně nebudeme žrát to maso teď. A nazbíráme nějaký ten další level. Nicméně ještě předtím, než nazbírám level, najdeme bedinku a bedinku jsem ochotný vzít z nějaký damage. Bedinky otevírání, dámy a pánové. Kolik bude pruhu? Bude jeden pruh? Máme jeden pruh. A zůstane to u jednoho. OK, to je v pohodě. Jeden pruh znamená jeden upgrade, já už jsem měl až 5 a dostaneme sekirky upgrade. A 68 peněz, které můžeme použít pro to, abychom v pozdější fázi hry nakupovali nějaké upgrady. Co znamená, máme nové sekirky a co znamená, že sekirky hážeme další plus level. No a teď si musíme vybrat. Máme tady Magic Wand, máme tady špenát, který zvýší damage, pak tady máme Santa Water. Já mám velmi rád tady tenhle power up, takže si ho vezmeme. No a všimněte si, hážeme 3 nože, hážeme 3 sekirky a taky jednou za čas tady říznou na zem takovéhle krásně ohnivé zóny, které jsou pro nás fajn. Co tady máme? Chance to freeze enemies, wings, oh, movement speed, anebo damage. Dáme si magic wand, já myslím, že... A podívejte se na to, první vlna, teď jsme dostali zbytečně damage. Krásně to tady bude lítat. Pozor na ty netopérky, to je velký damage, který teda definitivně nechceme dostat. No už ta hra dostává poměrně dost na obrátkách. Co je důležité, je uvědomit... Já jsem sežral to jídlo? Je velmi důležité uvědomit si, jakým způsobem se pohybujete, protože teďka nejenom o tom, jak se pohybujete, ale když já budu neustále couvat, tak nikdy nepozbírám XPčka, nepřátelé budou sílit a já ne. To znamená, vy musíte chodit nejlépe v takových krásných kruzích, dobře fungují i ležaté osmičky, nebo stojaté osmičky. Osmičky obecně jsou vlastně fajn, ne pokud je máte v zubách a bolí, nicméně je to levono. Takže máme tady Santa Water upgrade, máme tady korunu, která nám dává větší XPčka, což je dobré, pěkné, pěkné. Pak tady máme samozřejmě maximální zvýšení životu. To je nuda, já radši damage.
Takže budeme házet více tady těchto kouzelných lahviček, které jsou fajn, protože pro nepřátele jsou smrtící, pro mě jsou to takové hezké safe zóny. No a jak vidíme, tady dole máme hromadu z krystalů, takže pro ně půjdeme. Bohužel moje skilly jsou poměrně nemířitelné, jasně ty nože se dají mířit, ale zbytek je tak trošku random, takže nemám úplně kontrolu nad tím, jak to vlastně clearnu tady, ale myslím si, že to celkem půjde. A podívej se na to, tady byla šťáva, no máme to skvěle. Takže, Kande Labrador, to znamená, že Augments Area, to je hezké. Area of attack, takže, ok. Ty staty jsou fajn, pak tady máme chance to freeze enemies, anebo magic wand. Budeme upgradeovat tu naši magic wandku. Ono obecně, co já jsem zjistil ze zkušenosti, já neříkám, že to je úplně dobře, je vzít si 2-3 upgradey, možná 4 a na ty se soustředit a neustále vylepšovat. Protože když máte 10 upgradeů, no dobře, ne, v tomhle případě 6 maximum a oni jsou víceméně k ničemu, tak se člověk moc nedostane. To znamená, že v ideálním případě se soustředit na jeden, který vás baví, a ty, které pírsují více nepřátel najednou, nejsou možná úplně moc dobré do early game, ale pokud se chcete dostat do nějaké té drastické minuty, tak to je váš kámoš. Takže nože, zvýšení damage, anebo si dáme King Bible, a já mám rád ty Bible. A teďka otázka, dáme si Bible, anebo si zvýšíme ty nože? To znamená, že my když si odemkneme tenhle upgrade, budeme moc dostávat. No já si myslím, že to je ten problém, který já aktuálně nemám. Ale dáme si knížku, protože ta knížka mi udělá takovýhle projektil, který bude rotovat kolem mě. Za normální okolnosti jeden, vzhledem k tomu, že hrajeme tuhle klásu, tak vytvoří dva. A to znamená, že příště, když dostaneme upgrady, tak možná dostaneme tohle. A to je přesně to, co jsem před chvíličkou říkal, že my nemáme možnost to nějakým způsobem korigovat, kde a co. Když se někdo přiblíží, tak já musím tak trošku doufat a mířit ty meče trošku nešťastně. A tohle nicméně, teď už to máme. Máme další knihu, dej mi knihy, dívej se, kolik mám. Samozřejmě se mi to hezky násobí, protože mám dobrou klásu. Líbí se mi to velice, no a z této milé, příjemné a velmi neškodné hry se stává velmi nemilá, nepříjemná a škodná hra. Protože neustále na nás chodí více nepřátel a teprve za chvíli uvidíme naše první kudlanky, které nás budou, no, ze kterých teda definitivně nebudeme mít radost. Tady pozbíráme nějaké XPčka z těch prolítajících netopírů, pozor na duchy. Tak, pozbíráme další XPčka, další level. Nůž Bracer. To má zvýšení projectile damage, ale my máme poslední upgrade, který můžeme vzít a musíme se zásadně zamyslet nad tím, co by to mělo být. V tenhle moment něco jako plošný upgrade pro všechny, jako zvýšení rychlosti projektilů, zní dobře, ale potřebujeme to zase tak moc? Já si myslím, že ne. Zvýšíme aktuálně počet nožů, které budeme házet. Jak říkám, ty nože se nehážou moc přesně, protože já musím jít tím směrem, to znamená, že někdo blízko, já musím jít k němu, to tak je trošičku, no, ale zase nenajít dělat. Pozbíráme tady XPčka, půjdeme přes zóny rozpustošené našima ohnivýma lahvičkama, pozbíráme XPčka a budeme hledat toho velkého nepřítele, který se k nám nevyhnutelně blíží. Další knížka, která nám zvýší speed up a area, pak tady máme větší damage a dokonce to bude trvat déle. Já si zvolím Santa Water, to znamená trošičku delší trvání, protože ono jako ve finále to dokáže udělat opravdu hodně. Ty knížky jsou taky fajn, ale myslím si, že tenhle upgrade byl v tuhle chvíli šikovnější. Takže, kde nepřítel? Kde kudlanka nábožná? Nevidím, ale brzy ho uvidíme a budeme si přát, abychom ho neviděli. Nepta není moc příjemná, nicméně jakmile ji porazíte, tak je. A teď si všimněte, dámy a pánové, kudlanka nábožná na obzoru. Nepřátelé kolem mě se neustále přibližují, arena se zmenšuje. Těžké chvíle prožíváme, ano prosím. Nicméně tím, že máme krásný damage, kudlanka zůstala v tom našem ohni, vychytala všechny knížky, tak jsme ji zabili dříve, než v podstatě začala existovat a dostaneme knížku. A teďka prosím, dámy a pánové, chci slyšet jeden praporek, dva nebo tři. Máme jeden? A zůstane to jedno, to je trošku škoda. Tak podíváme se, co nám to hodí za upgrade. A dostali jsme Magic Wand a 86 peněz, které můžeme utratit po hře. A podívejte se na to, co dostaneme. Cooldown reduce, ok, to je v pohodě. Máme level, křídlka, movement speed, no. A nebo zvýšení tohle, dáme si base damage upgrade. A teďka můžeme využít tady tyhle kitky, které mají celkem dost velký health pool. Ale můžeme je tak trošku nafarmit. Protože můžeme samozřejmě odejít, oni se ve finále. Au, vole, mě kousl. Oni se ve finále vypaří, ale chtěl jsem z toho získat ještě nějaké XPčka. Přišli jsme o životy. Životy se samozřejmě, jeden z těch dobrých upgradeů, které si můžete koupit mimo hru, je pasivní regenerace 0,1 životů za vteřinu, což se může zdát jako velmi málo, ale vzhledem k tomu, že všimněte si, kolik už jedeme minut, a to by mělo 55 životů, které bychom si obnovili, a to je velmi fajn. Takže ten upgrade je něco, co bychom si definitivně měli koupit. A definitivně se budeme snažit. Pozbíráme tady goldiány. No a dámy a pánové, věřte tomu nebo ne, blížíme se k zabitým tisícům nepřátel. Co se stane? Nic. Ale je to dobré vědět. Netopérci! Pozor na ně, pozor na ně. To jsou XPčka, které jenom někdo nepozbíral. Tak já tady pozbírám a půjdeme nahoru. Protože přímo tady nahoře je to masíčko, kolem kterého já bych chtěl být. Ať máme možnost si ho vzít v případě největší nouze.
Tak, pěkně. Zasolíme to dolů. Dámy a pánové, já tyhle hry strašně zpožňuji. Jak jsou jednoduché na hratelnost, v podstatě neděláš nic jiného, než chodíš a vybíráš, ale dohromady to dává velkou hloubku a s tím, že tady je opravdu hodně co odemknout za 50 korun, no. Víc takových her. Jako náš další upgrade si dáme Santa Water, což znamená další projektile. Jak říkám, nechci si dávat ten finální upgrade, aby mi to dalo nějaký další damageovací skill, což jako je dobré, ale třeba jakože shield nebo zvýšení damage, kdybychom dostali něco, to by se mi líbilo mnohem navíc. A děti netopíš si proletí přes ten oheň, který skončil, no to mohlo být hodně XPček, které jsem nedostal. Pozor, teďka zase možná proletí. Proč ty ohně končí předtím, než ti netopérci proletí? Což toto je? Sabotáž. Hlavně bacha, ti netopíři dokážou dát extrémní bonus, protože pro vás napušou na vás hromadu nepřátel a to je jenom bolest, kondenzovaná bolest, je kondenzované mléko, které mají všichni rádi, tak tohle je kondenzované bolest, které nikdo si neužívá. Tak a to je ono, dámy a pánové, ten finální šestý upgrade si dáme zvýšení damage o 10%, samozřejmě žádný skill nám to nepřidá, ale všechno, co dělám, bude dávat o 10% navíc damage, což jako není zase tak moc, když se na tím zamyslíte, že třeba ty moje díky dávají za 12, takže o 10% navíc, to znamená, že budu dávat za 13, ale v tom počtu věcí, které tady dohromady máme a v počtu toho, co se tady vlastně bude v pozdější fázi dít s dalšíma těma upgradeama, tak jsem s tím extrémně OK, to znamená, že tohle je velmi solidní update. Ono to nedává jako ten, aha. Podívejte se na to, tak teď jsem přišel na to, že ono to nedává ten finální šestý slot, já si myslel, že to bude, no tak teďka máme jeden damageovací slot navíc, aha. Tak to je ale potom špatné, protože moje taktika vůbec nefunguje. A tady máme velmi dobrou věc, která se nám dropla z toho bylo. Zmražení, což bude fajn, můžeme konečně rozsekat tyhle netopíry, které jsou tuzí jak skopové, nebo nevím, skopové, spíš řekneme vepřové, ve školní jídelně. Já nevím, jaké školy se chodili, ale vy jste tam skopové neměli. Mě je to tuhé jako prase. Je těžké je zabít a v momentě, kdy ta přijde další kudlanka, která už se podle mě blíží, už si brousí ty svoje dlouhé drápky, a už je tady, dělej se na jak se mi zavolal, tak by nás to mohlo dostat do velmi svízelné situace v tom, že by nás to vlastně někde uzavřelo. Nicméně my si budeme dávat velký pozor. A budeme se snažit, au, málem au, budeme se dávat pozor na to, aby jsme, teďka musíme předem mít, tuž, tak ale, dáme pánové, mě už se tady vůbec nelíbí v tom kroužku neštěstí, mě už se tady vůbec nelíbí, zkusíme se nějak propušovat ven, já to trošku protlačím, no nebylo to veselé, ale bylo by to definitivně, je to definitivně méně smutné, než kdyby jsem dostal tam uvnitř a potřebujeme zabít tu kudlanku, protože dáme a pánové, každá kudlanka dává bednu a každá bedna je opět kondenzované štěstí. A už jsou tady kostlivci, tak, tak teďka potřebuji něco, co mě teda jako totálně sejme. OK, tady vidím, a ještě netopíři tuž tak ale hro. Co to je za sabotáž, já chci tu kudlanku zabít, teď si mi to tady spawnou úplně všecko, dámy a pánové, jak vidíte, tato hra. A další kudlán! Další kudlán, OK, v pohodě. Musíme postupovat velmi opatrně a velmi takticky, nebo nás bude čekat hodně bolesti. No nezabili jsme ani jednoho kudlána, to znamená, že jsme nedostali věci navíc. To znamená, že nemáme ten damage, který bychom potřebovali, aby tohle bylo plynulejší. No dámy a pánové, myslím, že ten challenge, který jsem vám tady zadal, nebude pro vás tak složité, protože očividně ten čas, ale ještě nevzdávejme se, ještě se nevzdávejme. Ještě, bedinka, pojď, dej mi nějakou megabednu, já chci slyšet jeden praporek. Zas jenom jeden smrkaný prapor. Dej mi něco dobrého. Dostali jsme vodu, OK. Santová voda se tady bude hodit, protože podívejte, kolik to tam zabíjí, nicméně já musím to nějak pozbírat. Tak co to bude? Jeden projektál navíc a 20%. Alrighty then. Tak, dáme si další vodičku, teda tím pádem, ať nám to padá, jak říkám, ten největší problém je v tom, že ono se to bohužel nedá moc dobře sbírat, takže já musím dělat nějaký hezký kruh, abychom se dostali do té dobré pozice a nejlépe zabili toho kudlankána. My potřebujeme pozbírat, takže si uděláme takový kroužek tady. Tak, decentně. A duchové, tak to teďka fakt nemám radost. Teď jsem vlastně celkem smutný, vyhlašuju státní smutek. Krysáci už jsou tady. Pohodě. Tak, ale dějte se, kolik tady máme. To je ta kudlanka, která dostala damage. Sekira. Pass it through tumor. Jo. Tak, to bude ale moc dobrý. Tohle je zásadní zvýšení damage. Špenát, zvýšení damage, dej, vychyli něco na armor, ale proč já to tam já pane vždycky dělám, že v každé hře jedu prostě pure damage build, takový glass cannon. No nevím, ne, proč mě to baví. Máme tady další bednu, kterou jsem se ani nevšiml, počkej, musíme to prosníkovat. Tady máme další bednu, někdo někde umřel a něco dropl, takže já si tady s dovolením půjdu pro tu bednu, opatrně, a dáme pánové, jestli tohle nebudu aspoň tři praporky, tak budu smutný. A, slyšíte to? Yes, tři praporková bedna. Tak pojď. Tak, kecej, pět praporánů.
Tak teď je ze mě polobůh. Dobře, dámy a pánové, v první řadě se uklidníme a v druhé řadě začneme slavit. Získali jsme nože, které dostanou o jeden pírs navíc. To je velmi dobré. Co dál, co dál? Base damage by 5, 20% zvýšení, takže o pětinu větší damage, teda o pětinu větší area. Zvýšení damage o 10%, to je velmi příjemné v každém případě. Co dál, co dál, co dál, co dál? Fires jeden můj projektil, navíc když to teďka pírsuje, tak to bude teda extrémně dobré. Co dál, co dál, co dál? A jeden navíc projektil. Dámy a pánové, to má dobrá potentní bedna. Tohle byla dobrá bedna. Neviděl jsem někde tady ten náramek? Oh, tak teď je to dobré, je to dobré. Teď se musíme jenom dostat do pozice, kde seženu nějaký heal. A bude mi mnohem veselo. Mnohem více veselo. Ale ne, už jsou tady ty duchové vlny. No tak, to není moc dobré. Dušské vlny. O, tak to je konec. Kurde, please. Game over! Dámy a pánové, nezvládli jsme to, což je zásadně nemilé, ale i přesto, že v tuto chvíli ta hra pro nás skončí a dopadlo to srdcervoucím fightem proti spoustě nepřátel, tak hra nekončí, protože tohle je klasická roguelike hra, jak vidíte aktuálně, že se mi tady toho spousta odemykala. S tím mám velkou radost. No a my se můžeme podívat zpátky do hlavního menu, zmáčknout nějaký krásný čudlík. Podíváme se na power-upy a všimněte si, že teďka aktuálně můžeme využít ty peníze. Pak tady máme kolekci, podívejte se na to. V tenhle moment se nám odemkl nějaký prsten, počkej, kde to bylo? Onkolog? Ne, to nechci, děkuju. Nějaký prsten tady dropl, nebo respektive se odemkl, ale já ho tady v tuto chvíli nikde nevidím, takže to byl nějaký skem. Nicméně v rámci achievementu děje se, jak jsme to hezky zvládli. To znamená, pokud bychom chtěli, mohli bychom si odemknout novou postavu a hrát za nějakou jinou klásu. Třeba ten bič je úplně k ničemu, tyhle dva jsem ještě neskoušel, ale uvidíme. Vyzkoušejte si hru Vampire Survivor, je to velmi malá, velmi fajn hra, která se dá hrát neuvěřitelně. A jak říkám, pokud zvládnete překonat ten masivní milník 13 minut nebo kolik to bylo, no tak to teda definitivně napište do komentářů. Dámy a pánové, mějte se naprosto krásně a zatím čau.